to znamená? Slyšel jsi? Máte dvě včely? Čo? Ty král. Tak to se Teď. Já jsem vlastně chtěl, Střelil si dneska vlastně z revolveru označení teda výrobce je Smith Wesson, model je 500 Smith Wesson. Je to největší sériově vyráběný revolver na největší sériově vyráběný náboj na světě. 8palcová hlaveň, váha 2 kg, světlovodná muška, kompenzátor, takže nekope. Jo? Stavitelné hledí. A pro zlepšení střelby nebo pocitu střelce z té střelby všeobecně je tady vlastně gumová střenka, ale vidíš sám, že ty tlaky jsou takové, že jak to drží, že guma byla tady a byla poměrně dost hrubá a nevydržela. Jo? Ona tu je zhruba nějaké 3 roky, takže to opravdu střelí strašně hodně, má to už hodně vystříleno. Co se týče náboje, jo, když se podíváš zepředu do té hlavně, tak ten pohled je úděsný. Je to vlastně druhá záložní zbraň na slona. Jo. Tady je do toho náboj. 500 Smith Wesson. Energie toho náboje v 0 metrech je 3200 joulů. Jo, takže vlastně ten výkon je opravdu uchvatný. Zpětný ráz je teda enormní, to znamená opravdu pořádně chytnout oběma rukama. Doporučuje se, nebo musíš si hodně s tím střílet, ale normální střelba tady, já vždycky doporučuji náboj, druhá komora volno, zase náboj, druhá komora volno. A to z toho důvodu, že jak to cukne, tak při tom výstřelu to cukne ještě jednou a ty vystřelíš vlastně 2krát. Jo. Jinak říkám, používá se na slona, takže ten slon, když jde ze předu na tebe, tak ta čelní kost je zhruba 10 cm, takže ty to potřebuješ prostřelit. Že? Takže ta energie musí být taková, že ho opravdu s tím zastavíš. Jinak hlavní náboj, který se používá na ty slony, je vlastně 500 Jeffrey. 1800 joulů v 0 metrech. Jo, takže to máš 10 000 joulů, tady máš 3200.